jaký to je kombinovat dlouhou a krátkou dráhu? Tak já tuhle po olympijskou sezónu jsem začala aktivně na dlouhý dráze jezdit. Nečekaně nebo neplánovaně, teď jezdím v lednu trošku víc short track a v únoru se zase chystám na dlouhou dráhu, takže to letos tak nějak kombinuju, zkouším, jak to jde, jak se to dá kombinovat, učím se na té dlouhé hodně, takže je to taková zkušební sezóna a uvidíme, no, jak se to bude vyvíjet. A jak ta sezona bude pokračovat? Co plánuješ na jaře a v létě? Tak všechno se odvíjí od výkonu, od výsledku, takže jsem nezajela úplně takový časy, jaký jsem chtěla, i když jsem měla tu možnost startovat na světovém poháru na dlouhý dráze, ale ty časy nejsou zas tak dobrý, abych, dejme tomu, startovala na mistrovství Evropy, takže pojedu mistrovství Evropy na krátký dráze, nejspíš. A na jaře uvidíme, no. Určitě i příští sezónu se chci věnovat dlouhý dráze. Teď už vím o ní mnohem víc. Jsem zkušenější, takže budu trénovat obojí. Zaměřím se víc na dlouhou dráhu a snad se ty časy posunou a všechno bude lepší. I know this is the league's final.